dalším prezentačním videu si ukážeme, jakým způsobem je možné na ústředně Vares nastavovat zóny, případně následné zóny a výstupy, tedy vstupy a výstupy dané ústředny. Pokud se podíváme do záložky zóny, vidíme zde z konkrétního konfiguračního, respektive demonstračního tabla nastavené určité parametry. Podívejme se tedy na jednotlivé prvky. Pokud se podíváme na zóny, vidíme zde základní nastavení. Jednak typ zóny, jedná se o drátovou zónu, potom režim zpracování, jestli tato zóna je standardní, nebo jestli se má jednat o příkaz, detektor, tříštění skla, případně analogový vstup, který je k dispozici na expandérech, jméno a do kterého podsystému konkrétní vstup, konkrétní zóna patří. Pomocí změny masky podsystému je dále možné přiřadit tuto zónu jako společnou zónu do více podsystémů, což se následně vlastně objeví v tabulce nad. Mezi další parametry konkrétních zón patří vyvážení daných zón, kdy je možné použít tuto zónu jako vstup, který je v běžném případě rozepnutý nebo je ve standardním případě sepnutý, zónu s jednoduchým, dvojitým nebo trojitým vyvážení, případně tamprové vyvážení jednoduché, případně vyvážení vlastní, kdy je možné nastavit konkrétní hodnoty a konkrétní stavy pomocí jednotlivých kroků. Tímto způsobem je pak možné připojit i čidla s vlastním vyvážením. Není potřeba používat konkrétní hodnoty odporů, které jsou definovány vlastně na schématech, které jsou použity výše 10 kiloohmové odpory, ale je možné použít vlastní odpory a použít libovolně vyvážená, až trojitě vyvážená čidla. Když se podíváme na další prvky, je možné nastavovat přemostění daných čidel, jestli je čidlo přemostitelné nebo nepřemostitelné, případně automatické přemostění nebo nepřemostění, které má vazbu na to, pokud je toto čidlo v prostoru, ve kterém zastřežujeme. Atributy, kontrolní písknutí nebo zvonkohra, to znamená v momentě, kdy chceme, aby toto čidlo bylo signalizováno například na klávesnici, aby jsme viděli stav poplachu, respektive slyšeli na klávesnici, pak zvolíme tento parametr. Jestli má být čidlo vždy aktivní, tedy jestli se jedná o 24hodinovou zónu, a jestli má být čidlo jenom jakýsi testovacím prvkem systému, tedy události z tohoto čidla budou zaznamenávány do deníku událostí, nicméně nebudou přináležet do vyhodnocení poplachu. V dalším poli pak vidíme, jestli je na to konkrétní čidlo přivazbená příchodová, respektive odchodová logika, položky vstupní a odchodové zpoždění. Dá se nastavit i vstupní úroveň v momentě, kdy máme nějakou příchodovou cestu a je potřeba, aby než přijdu ke klávesnici a než odstřežím daný systém, tak abych nejprve narušil číslo z úrovní 0, poté 1, 2 a až poté odstřežil. Čidlo může být nastavený i parametr poslední odchod, což znamená, že v situaci, kdy dojde k sepnutí tohoto čidla a následnému rozepnutí, tak i hned po rozepnutí, přestože ještě běží odchodové zpoždění, tak dojde k okamžitému zastřežení. Ve spodní části obrazovky potom vidíme položku sběrnicový modul a svorka, tedy ke které konkrétní svorce na daném sběrnicovém modulu je tento vstup, tato zóna připojena. V dalším videu si pak ukážeme, jakým způsobem se realizuje toto nastavení. Svorka I1 je svorka, která je k dispozici na ústředně a značí IN1, tedy vstup 1. V poslední části potom vidíme jakousi logiku, která vyhodnocuje, jaká délka pulzu, jaký počet pulzů je nutný v rámci určitého poplachového okna, které pak vyhodnotí, jestli k tomu poplachu z čidla skutečně došlo nebo ne. Můžeme si tedy například nastavit, že během 50 vteřin chceme získat 3 pulzy s minimální délkou 300 milisekund, aby na daném čidle došlo k poplachu. Mezi další prvky, které se dají nastavit jako zóny, jsou bezdrátová čidla, bezdrátové magnety, případně drátové vstupy na drátových magnetech. Například u bezdrátového 5 detektoru, který máme umístěný na našem prezentačním table, si můžeme ukázat, že některé položky zmizí a některé zůstanou. Sběrnicový modul a svorka, samozřejmě bezdrátový 5 detektor, se nepřipojuje na nějaké konkrétní drátové rozhraní. Co je pak zde navíc, je standardní odolnost, vysoká odolnost a PIR stále aktivní.
je stále aktivní v situaci, kdy Pirko se nám odpojuje, v situaci, kdy je odstřeženo, tak tímto zatržítkem zakážu tuto aktivitu. Standardní a vysokou odolnost, respektive spíše citlivost. Tímto parametrem nastavuji, jestli Pirko má dosah 6 metrů nebo 12 metrů. Tedy ze softwaru lze nastavovat tuto záležitost a lze způsobit i další životnost baterie příslušným nastavením tohoto parametru. V menu následné zóny potom vidíme po zvolení tlačítka přidat, že pokud vyberu zde například zóny z podsystému číslo 2, v těch dalších příkladech pak vidíme, že jsou mi skutečně nabízeny pouze patřičné zóny, takže nemohu udělat chybu, není zde přepínač 1, který je v podsystému 1. Vyberu si tyto 3 zóny a mám je v jakési následné skupině. Nyní můžu stanovit, že proto, aby byl způsoben poplach, tak v rámci nějakého časového okna, například 20 vteřin, musí být narušena většina těchto čidel, a to znamená 2 ze 3, a mohu nastavit, jestli tato čidla musí být narušena sekvenčně, jedno po druhém, respektive první a následně třetí, anebo jestli mohou být narušena v libovolném pořadí. Následná skupina se mi pak zobrazí v menu následných skupin. Co se týče výstupů, ty jsou nastaveny v systému podobně jako vstupy. Každý výstup má svoje pojmenování, je nastaveno, jestli je spínací nebo přepínací, jestli je v klidu rozepnutý nebo sepnutý, případně jestli se jedná o analogový výstup, který je k dispozici na expandérech. Pokud se jedná o spínací výstup, tak například u sirény, jaká je doba sepnutí toho výstupu a za jakou další dobu může být výstup dále sepnut. To znamená, pokud zde nastavím například 50 vteřin, tak až po 50 vteřinách je možné, od prvního poplachu je možné po druhé sepnout sirénku. Když se podíváme zpátky na naše diody, tak zde je ještě poslední parametr, což je vzdálené ovládání, kdy z rozhraní web serveru, které je k dispozici po přístupu z internetového prohlížeče, kliknutí na položku daného výstupu je možné ovládat tento výstup a způsobovat jim nějakou aktivitu. Podobně jako u zón zde vidíme položku sběrnicový modul a svorka, to znamená umístění konkrétního výstupu na daném sběrnicovém modulu na konkrétní svorce. A vidíme tady seznam událostí, které ovládají příslušný výstup, v tomto případě LED diodu číslo 1, protože se jedná o prezentační tablo. LED dioda číslo 1 je v tomto případě navázána na události podsystému 1, to znamená, že je rozsvícena, aktivována v situaci, kdy je podsystém 1 zastřežen, a deaktivována v situaci, kdy je podsystém 1 odstřežen, zasnuta. Toto nastavení se provádí později v menu scénáře a v menu scénáře si ukážeme na některém z dalších videí.